čekají lev. Jsi mý vnešní příjel, ty tě dostat písní, ale vínem. To, co to tady děláš? A tady to je vábe. Tady to je vábe, já je to zakázaný. To tam musí zůstat. A počkej, musí zůstat. To jsou značky na závody, zabloudí závodníci. Nemůžou je závod. To a musíš nechat tady. Jo, co by věděl. No. Ježiš, to je neštěstí. Promiň. To je neštěstí. Musíš tam dát zpátky jako všechno. Ano, dobře, já se to nevěděl, pardon. Jako to tady někdo ničí lech. No to není ničení. To je jenom připínáček. Jo. To, dobře. To bude jenom na závod, pak se to sundá, víš? A. To je důležitý. Tak kde to bylo všude? A tady. Tady? A kam vedly šipky? Teď zabloudíme, je. Takhle to vedlo. Aha, aha. To musíme dát zpátky. Počítej jen sebe a nepřepočítej sebe. Uzavírej se do věže mlčení. Nevidíš, i když se díváš, když slyšíš, neslyšíš, nemůžeš milovat nebo mít rád. Víš, co jsem jednou udělala? To nevím. Já jsem dříve hlídala děti v jedné rodině, víš. Já jsem z práce šla rovnou do bazénu, nebo chtěla jsem jít rovnou do bazénu. Prostě neměla jsem oholený nohy. Ježiš, a já jsem si říkala, že si tam jako u nich oholím nohy, aby to nevěděli. No, no, no. A nenašla jsem žiletku na jedno použití. Tak jsem si vzala tu žiletku toho tatínka těch dětí, toho pana Doda. Se jmenoval Dodo, to byly Slováci, tak jsem se vzala žiletku pana Doda, co používal na obličej tu žilet Trimax a oholila jsem si s tím nohy a třísla. Žila jsem nenašla prostě žádnou... No to je jasný, nebudeš to tak jsem to použila. To je jasný. To je jasný. Doufám, že tam nedostali nějaký zakrucený chlupy ode mě. Ale byla jsem do plavek čopikočka. Podložím, no. Ty se tady takhle fláká. To spravili tu duši? Tam. A díky, dohle. Já si jenom na chvilku si odpočinula, prosím, nic jako... To máš jedno. Pojď si sednout na pařez. Budem si povídat tady. Johana, je, všichni musíme předělat. Ty jsi to zakryl. To jsi udělal sválně. Já udělal, že to myslel, že... Musím... že se ničí tady lesy. To se neničí les, to je umělecký dílo. A... To je umění. To je hezký. To je Johana. Já mám tři holky. Jo, to jsi dobrý. Jmenuje se Hanka, Monča a Janka. Jo, to jsi dobrý, tři holky. To bych nezvládl. Já jo. Jo. Já
chodím s každou jinou. Jo, to máš vždycky. Každý den jinou. Každý den si vybírám každou jinou. Týden ta jedna, druhá je zase týden a týden zase ta třetí. Aha. Tak to si pomalu jak ten sultán, jak měl ty harémy a co. Jo. Tak to se nezdá, že takový ochránce přírody a takhle jako... No, to taky se nesmí, tohle. Mm. Jo. No. Tak ahoj. Pomůžu stát, dobrý. Ahoj. Tak ahoj. No, tak snad jako to bude dobrý. To nezničil. Ne? Tak snad nezabloudí. Ještě tuhle. No. Anička. Anička. Se mi to líbí. Nemá se to dělat. No a vím, ale koukni. Koukni, jak je to pěkný. Se ho nelíbí. Líbí. Ale nemá se to dělat. Co bych se dělal, kdyby to byl strom a já bych do tebe tak vlážil. To nevím, co žádný jsem strom, víš. Taky bych se ti to nelíbilo, kdyby takhle někdo do tebe žil a to, bylo by to nepříjemný. Což to jo, no, asi jo. Nemá se to dělat, že to je trestný a mohlo by být pokuta za to. Já vím, no,
Když jsem šel vzhůb, ztratil jsem zub, našla ho Johana dlouhýma nohama. Já dlouhý jsem ten zub, nebo ti vytrhnu z prdele chlup. Dobrý. To se složí, nebo? Ne, já to složil krto. Jo. Prostě pomohl bych mi na kole. A jo, tak to můžeme zkusit. Ano. Je. Já vysoký jám asi, ne? Půjde to? Tak se aspoň sedni takhle, no, že by si se sedl takhle z boku. Ještě kousek dopředu. Jo. Tak. Jo, já to nakloním. A takhle. Dobrý. Co? Dobrý. Dobrý. Co? Jo, dobrý. Ano, dobrý. Dobrý je to. Jo. To jsem rád, že se ti takhle líbilo. Ano, líbí. Tak vidíš, kolo je pěkný. Je pěkný. To je pěkný. Jako ty pěkný, ale nemělo by to. Nemělo, no. To je pravda. Co ten nůž tady? Já jsem ti stopnul. Tak já ti ho dám. Tak si ho vem. A já už tady do stromu nebudu. Dobře. Jo? Jo. Dobře. Děkuji. A chlepe žil, že budeš rejt nikdy do stromu? Nemůžu, nemám nůž, jsem ti dal nůž. Dobře. Právě proto. Jo, tak ahoj. Tak ahoj. Thank you.
otec byl taky takovej batáglia. Kolena jsem si zničila právě na kole. Na kole? Hmm. Jako... Jezdila jsem jak bataglio. Jako zimě v létě. Jako zimou. Zimě v létě. Za každý počasí takhle. Mrazu, v dešti. To pak hrozně trpí, ty kolena zimou, mrazem, že deštěm. A jak on se říká, že sportem trvalé invaliditě. No, ale to asi na tom bude, že? Jako v současné době, jako i ten sport, jak je úplně... Asi jo, no. Jo. Aha. No, tak já si říkám. Ano, tak jako já, tak říkám, že to je tady na... A hele, a jsi do ní zamilovaný? No, jsem. Hodně, no. Mě se to líbí. Aha. No, a kdybych řekněme třeba, kdybych to třeba chtěla taky zkusit, jako si zamilovat do někoho. Aha, aha, takhle. No tak je to dá si, že jo, to vyskoušit, jako dá. Já vám dám kola, já vám ukážu, já vám dám bataglia. A hele, a kdyby třeba si mi nějakýho závodníka přived? Je takhle, jak se good. Když mi přivedeš závodníka, tak ti něco prozradím. Co? Slibuješ, že mi přivedeš závodníka. Pokusím se, ale tak. Tak já ti něco prozradím. Já si myslím. A hele, a víš, co si myslím? Ne, tak řekni, to mě zajímá. O Johaně. Vojohaně. Že ona tě taky to. Jakože tě to. Jo. No. Myslíš, jo? No jakože prostě jo. Říkala, že tě to. Aha. Jo. A já právě si myslím, jo. Že docela hodně. Jo. Tak to je dobře. Že by stačilo to jen tak jako jo. Pošťouchnout. Jo, že by to jako... No jakože by to šlo. Dopadlo dobře. To já teda jako jsem nic neřekla. Jo, aha. Tak to je dobře. Ale... A to myslíte, že
láska je prostě jen tak, jako že se vám někdo líbí. No, tak to líbí třeba. Asi jo, že jo, nebo jak to jinak, nebo... Já myslím, že tam je hrozně důležitý jako se s tím člověkem znát, mít společný koníčky a jako něco strávit spolu, nejenom prostě, že je jako hezko. Tak to tady vidíš, jo? No. Ty taky jezdíš. Jo. Závodí. Promiňte. A, rafinačky. Nějakej blbec rozházel. Tak já zatím nějak vyzbírám. To si ono se to lepší. Tak děkuji. Vlastně šlechtic, že jo, baron nebo italskýho šlechtickýho rodu, že byl takový jakoby výjimečný člověk, výjimečný cyklista. Vlastně všichni, co ho znali, a to tak na něj stále vzpomínají, jako takový je pro všechny ty cyklisty, pro ty mladší, měl by jako vzor takové jakoby skromnosti a takový přístupu tréninku a ve všem takhle jako vzor pro ty mladý závodníky nebo i ty cyklisty takhle celkově. Nebo. Ona mi snad ujela! A jak byste to viděla, paní Jarošová, s dopingem? S doping. Doping, no doping, doping. To je taky těžká věc, asi. Čím je to těžké? Dobře, dneska už asi se pozná všechno. Takže doping... Milane, pojď sem. Hele, doping se těm sportovcům vlastně nevyplatí. Ne, jak to je? Vy jste sportovec. Jak je to s tím dopingem? No, sportovci nedopujou. Nedopujou. A já myslím, že všichni musí. No, myslím, že ne. Vždycky je vychytají a pak... Máme prý do světa. Do světa. Jako pár jich odhalí takových těch černých ovcí, že jo? Hele, ale já myslím, že bez dopingu to dneska asi úplně nejde, čuče. Jako doping, on záleží. Takových jako 100 kilometrů bez dopingu. No, ale jako doping. Ono jako tam je seznam látek, který jsou doping a ostatek není doping. Ty to se sejí jako... No to jako dopingový látky, jsou vidějí nový a nový látky, že jo, a nový technologie. Takže jako se to dá odhalit, nebo? No, to dá. Je to nejvíc! Co je to doping, že jo? Ona jako no prosím, to začíná tam, kde já jsem. Ona ta hranice taková hrozně úzká, že jo? Je, no. Možná jako,
Na každý to tělo se projevil jiná, že jo, taky. Zdálí pak, když šťastné chvíle časem ještě v mysli máte, zdá si někdy vzpomínáte na to jedno srdce skromné, které pro vás otročilo, ale vrahem bylo pro mne. O, to srdce již je mrtvo, bez vás nemohlo žít dále. Och, má paní, nevěřte mi, ono pro vás žije stále. Vraťte se a uslyšíte, jak se zmítá chví a sténa, jak krvácí. Zdali pak ty šťastné chvíle časem ještě v mysli